se, aby se jim to líbilo tom posluchačům, no. To je pravda, že jo, Maruško, mám pravdu. Ale máš pravdu. Ta muzika, kterou dělá Vega, ty koncerty, prostě to jejich sebezdokonalování, to má obrovský efekt. Je to to, že si uvědomili svoji identitu a že něco umějí a dostali určitý zdravý sebevědomí. Jako jo. To jsou takový osudy lidský, který jsou docela dost smutný a je vidět, že oni se s tím dokázali poprat opravdu s řadou daleko horších věcí, než je, dejme tomu, tréma z 2000 lidí. Ne každému se třeba Vega líbí, jo? Jsou lidi a jsou lidi i v ústavu, kterým ta muzika třeba nic neříká. Ale pokud se o nás bude diskutovat a nebude se říkat jenom, jsou to mentálně postižení, oni hrajou, jo? Tak už je to o něčem, prostě, už je to dobře. Jo? Jsem o nich slyšel, že s nimi máme hrát a zároveň jsem je potkal jako v Americe. Takže to mě zaujalo teda, že to dotáhli takhle daleko. Já bych chtěl pozdravit, přijeli jsme do Ameriky, let byl v pohodě, bez problémů. Bylo to krásné. Co prosím? To letadlo a z toho letadla ty, jak jsme letěli nad mrakama. Já si ještě dodám, že si ti tam líbila jedna letuška, černoška. Ano, že ona trošku mluvila jiný jazykem, ale snou bylo takový dobrý domluva. Blesky, kromy. A dobře nese pro mě. Chtěl bych se pozdravit i ty naše z Ústavu sociální péče pro mladé Skalice, děti, potížený i zdravotnice, i sestřičky. Těším se na publikum, jak nás přijmou. No. A chtěl bych se podívat, jaký mají lední hokej. NHL. Nejvíc si těším na to hraní, až budeme hrát všem dobrým lidem a doufám, že nám ten úspěch se nám podaří. Dobrý den, tak vás tu tady vítám. Tady vidíme. Tady je záchod. Tady máme žehličku, tady si můžeme vyžehlit prádlo, obývák. Dávaj na kou erotiku, jo. Dávají takové filmy. Bohužel ta erotika začala okolo později, ta začíná erotika okolo ve 3 hodiny ráno a to už by sem to nezvládnul koukat dlouho. Peťa se taky občas si podívat, ale... Já, co lžeš? Netahej mne to toho. Já takovej slušnej hoch. Kolik ani to mám vzít? Já jsem teda blbej, diva. Můžeš teď? Lidě. Já to mám večer. Ráda večer. Ne, to nevadí, jen si... Ne, to nevadí. A takový je život. Pánové, na zdraví. No, a je to. Nazdar Karlosové!
Ne, Pepo, dobře. Tady v tom vile, to našim domečku. No a ta vila je stará za první světové války. Pravičko pocit, dnes a zítra. Dnes má být jasno i v paliaco oblačný v Šahánce. Tak prostě se mají volat 3 stupňů až minus 11 stupňů. Tady bydlím já. Nahora akorát 1000 metrů, 10 stupňů minus Celsia. A teď ti ukážu, jak jsem dělal s tou televizí ČT1. Třeba když je nějaký můj oblíbený seriál, tak kafíčko a už koukám. Takhle je česká televize, takhle jsem to mupuloval. Natočil jsem z toho televize ty znělky, jo. A takhle jsem to prostě namluvil. Až píše tady dobře, krásně. Mám to jako takovou rakev. To jsme měli mzíře. Několik let, nebo jsem to měl kluka, chcel víc z kosti z okna. Pak jsme pryč, tak jsme tu ty mzíře dali dolů. Obsaz poslouchám. Hudbu, obsaz se koukáme. Na televizi, uděláme si sem tam kafe nebo sajvesero, povídáme si, no. Kde spíš? Na který posteli? Tu spím. Dole. Proč nebydlíš s bráchou? Ne, bo my bychom se nemohli sníst, my prostě... my prostě nemůžeme být spolu. Já vás tu vítám. Na svém pokoji, to je moje. No, no, a tu mám výjezd, jedeme každý pondělí. A to z školy a takový. To je můj táta, který umřel na a rakovinu a na nátor. A to je skoro, že nemám na si, mám si fotku a ona umřela tež v nemocnici. To bylo za zi táta a zinu máma hned za sebou to jsou. Tam se ti líbilo, je? No ty je, ženský u toho. A na televizi se koukám na fotbal a na sporty, zjela jsem takový sportovec. A potom ty po obědě si udělám saj, kafe, nebo jdu do zkusební s klukama zkousev, jo. No a po zkouské si pak táhnu, jo. No a je mi líp. Tady bydlím já, v tom království, pokojíku. U mě v pokoji bydlí tady taky Jirka Tuma, tamhle má valendu, tam má panenky, veškerý tam má postelku, když má terenci, tak má pistolky, samopál, že jo, tak hlídá jako policajt, viď? Ne, puška. Občas řeknu tady Jirkovi, pojď utřít prach, já vyluxu, nebo se to protřídáme, no a den se vždycky zaprkne, viď? Tady veme nějaký starý prostěradlo a takhle trhá na šňůrky, na provázky, normálně. Já přijdu, viď, ze zkoušky,
a vidím na zemi tady na koberci bordel. Tuhle tu azijsku jsme dostali, když jsme byli nejlepší jako ta kapela. Taky stála určitě dost peněz, že to má zlatou příbřenku, že jo. Tam já mám na police rámeček se svojí kočičkou. Jsem Šárka Trucálková, pochází z Janova. Dělá právě u děcek, no tak tam pomáhá jako vychovatelka, no. No dobře, jo, Karlosi, ne? Na Karlosi. No ona jezdí za tebou sem někdo. Já ví ne. Řeknu ti pravdu. Ne. Vůbec ne. Máme jasno i polojasno oblastno i čánky. Denní teploty chceme okolo pohybovat mezi tím 10 stupňů a 16 stupňů. Nahora okolo 1000 metrů minus 1 stupňů. Si stejte zprávy, to na rádiu Zlatá Praha 92 FM s Martiny Koto. Hezky poslech. Napíšu vám tady krizový číslo, to znamená 32 12 Vlasta. Cokoliv budete potřebovat, kamkoliv budete chtít jít, tak se ozvete. Můžete jít kamkoliv, ale pamatovat si cestu. Jo? No tak je to stříbrný ty dveře, tak to tam... Kdybyste náhodou zakufrovali, to. Přijdete k prvnímu Američanovi Redison Hotel a řekněte Czech Republic. A dostat posloucháte naše taneční party na rádiu Zlatá Praha. To nejlepší ty taneční party s DJem s Martinem Kotvou. Jsou na řadě zprávičky. To, že se hůř učíme, nebo že se... Hloupě smějeme, nebo tak, my za to nemůžeme. Každý jsme nějak postižený. Tak, ale my si z toho nic neděláme. My hrajem. O co svoji si nikdo nevybírá, je podán bez jeho svolení. Na cestě je, tady je zde víra, že všechno zlo se v dobro promění. Nerovný boj, den o den zvládím, zbytečný se seba může stát. Neto sice k životu tak zádím, pomalu se usím životem prát. Není vinou mou, že jinak vypadám, že jsem odlišný, že předozdávám. Ahoj, Ameriko krásná ta. O to víc já věřte. Vášek Sledáček, voláme tě z Ameriky, Česko. Připravit, pozor, stav! Chybí mi doutník, zemská masérka. Nechtěli jsou upřímní a nechtěli jsou výzatí, jo. No tak prostě mám zemský rád všechny. No, no zase to koukni, je, jaké jsou to pěkný, zemský. Mně se líbí nejvíc, jsou skvělý, když černošky se mi líbí. Já jsem měl, jo, normálně já jsem měl jako nahoru, za Peťou. A ta se mnou jela výtahem, se mnou jela. A ona se mi něco povídala, já jsem musel říct taky něco, říct takovýhle. No a rozuměl jsi. Já jsem něco nablaftal. Mě níž holky jako nezíkají, no. Prostě jsem to zkusil a... Ne, jak si to dal jako rozvíjet, jo? Tady pozor, je to boký. Ať neupadnete, to je naše křížečka Jaruška, paní Klučka. Krásná, hodná, hezky nám ukluží. A teď vám ukážeme, jak tu děláme nokosíky a keramiku. No, pojďte dál. Dobrý den. Tohle jsem zrovna dělal já, tenhle ten košíček. Jo. Třeba tam ten malý, co vám ukázal. Milan,
To je třeba jako na frťan, že jo? No, to jsem dělal já. No, to jsou jako už třeba na květiny kukáskový třeba. Tenhle ty košíky děláme jako třeba na cukroví, jo? No. Na ty bombony, no. Aby si u televize vzali. Já můžu už zobat. No. Ale tady ještě jeden nějaký šikovnej. No, na velikonoční vajíčka. Když jsem byla jako doma, jo, nechovali se jako ke mně moc hezky. Máma byla taková, furt nadávala. A byla tam nuda doma. Tam jenom se sedí, oni přečtou noviny a nic moc. Za chvíli bych se tam kývala jako někde na tom blázinci. Za chvíli by byl ze mě blázen. Spoustu fotek tady nás vyfotili nás a že nás strašně všichni nás fandějí, že nejlepší kapela je Vega po celý státu v republice. Co by si hudební skupinu Vega nám popřál? Tak nech se vám darí a nech vás baví muzika tak, jako předpokládám, že vás baví a tím pádem bude bavit aj dalších lidí. Muzika je síla, tak vám držím palce. Za velkou louzí budu se zasmát a stady jednou někdo svobodu vám nutí. Poznáte osobně, se není osostán. Ztratíte ideály, budete za nazí, jen starý Václav bude se da smát. Ty baráky jsou pěkný, že? To aspoň viděl brácha, kde já jsem. Že jsem byla v Americe, že se mi to tady líbilo a to. Ale já i to teď přeju, má Luzka, a aby se setkala jednou se svojím práchou a aby mohla jest a k němu na Vánoce aspoň se podívat, jak to je tam rozvísení a všechno. Máma mě řekla, že ho nemám otravovat. Já bych si mu zavolala třeba jednou, třeba za měsíc. Nebo jednou za týden. Tak jestli že mám a na svého nejmladšího peráku Václava. Skonu sní za prásku, nech se mi tam plete. Jak mu to vyjde, tak si nás bere a vždycky domů. Ale jinak, já jsem mu to řekl, že mě to nevadí. Ty jsi vezmi sás, tak si nás vezmeš. Ty jsi nebudeš mi sás, nic se neděje. To jsem si to ulozil. A no, a tak se to dělá v Americe. Hodej to tam a mají hotovo. Za velkou louzí budu se zas smát. Ale jo, líbilo by se mi tady. Jsem byla doktorkou, měla by jsem rodinu a žili bychom si krásně. Jardo, ale to je nějaká kaple, ne? Tohle stop. Hudba je drogo před rok. Hudba je ke cestý klíč. Láká jak barem. Dá být, dáme to ještě skolit, ne? Víš? Tak já to ustalo. Maruška potřeba přinést ty miliardy, jo? Já jsem se zemlil nějakého sponzora bohatýho. A budu tady. Maruš, koukej. Maruš, já chci něco vidět. Ale kdyby tam muselo být opravdu hezký v noci, tady byste se na tu svoji vegu šáhli určitě v noci. No, aby to, že vlastně s pravdou.
Takže Chicago se líbí, jo? Který se vám líbí nejvíc? A kde by se vůbec mentálně postižený podívali do Chicago? Já si myslím, že to je dost jako vůbec se bavit o tom. Ta hudba je tak křehká záležitost, že si myslím, že tam neexistují žádný tyhle ty hranice, jo? No, jak ty se seznámil s tím Harrisem, jak ten nás zpíval tu písničku. To taky nevím. Ale víš co, ten Kemmer to byl takový toulavý pes, víš. On se toulal po Praze, do té doby než umřel. Ale ta písnička se mi moc a líbila. Je 11 hodin, na Fajn rádiu jsou na řadě zprávy. Krista Vodlička spadla na zemi a nic se nestalo. V Lucembersku se stala velká havárie. Autobus a nákladák se srazili. Tak jsem tady z Chicago Hall. Maminko, aspoň vidíš, kde všude přestoju. No, jestli mě nemáte ráda, maminko, tak mi aspoň odepíšte dopis. Já si z toho nic dělat nebudu. Ale moc by jsem si to přál, aby si přijela k nám podívat do Skalice. Já jsem stále čekal u zastávky u nás doma, že přijedete za mnou podívat a vy jste ani nepřijeli. Milanko, má sem přijít za náma dolů, jo? Voláte... Takovýho bráchu, to říká každej na muzeu zavidět. A kor ta jeho zina. Vizí zina. Se jí ptal, jestli jako nevadí zema jako mentálně brachy postižený ze ústavu. Ona řekla, že vůbec prostě máme zpátky do ústavu, tak nám písky na pese. Bůh tě takový prostě. Akor brácha, no. A já vždycky takhle doknu. Já jsem myslel, že mi to spadne že to spadne dolů. A já jsem si lek trošku. Ty některé děti taky mají svoje rodiče a taky nevěnujou. To je smutný. Moc by se mi i dětem tým, který by se jim přál, aby taky jeli domů. Moc by se jim to přál. Víš, snažit už to nejde. Snažíme se, ale nedokážu to. Nedokážu to. Já už nevím, co mám udělat. Mám toho moc. Ahoj, Martin. Učíme se počítat a číst. Pátek máme hudebku. Maruška hezky píše. No, snažím se, abych mohla dostat občanku. Tak, to je náš hlavní cíl. Aby jsem mohla jezdit do města a nepořád tady bejt v ústavu. Určitě. Já se musím tady víc tady ve škole jako zdokonalovat, aby jsem se naučil pořádně číst a psát, aby jsem mohl dostat na příští rok hlavně tu občanku a aby nemusel bych tady furt jako v tom ústavě závislý na nikoho. No. Ale moje psání je se naučit a pořádně mluvit. No a to je zajímavé, že ty někde zpívám, tak plynule, jo. No. Ale když mluvím, tak... No, ale já se z taky toho dostanu. Takže vás tu tady vítám, jsme tady v Lucerně a já tady mám tady naši zpěvačku, je to Aneta, která vystupila na Česko hledá superstar, která vyhrála první místo. Aneto, jak se těšíš na naše vystoupení hudební skupina Vega? No tak hrozně se těším, že jo, na vás nejde se netěšit. Vega, hvězda dvou kontinentů! S tím nekonečníkem, že bych si chtěl udělat rozhovor. To by bylo dobrá, pane nekonečník. Tak mám tady další pěknou, tady je zpěvačku, která nám přijela hodně zdaleky a jmenuje se Anaka. A chtěl bych sem naložit první otázku.
Jak se nám bude líbit naše vystoupení hudební skupina Vega? Velmi. Přála bych, aby se vám podařilo natočit to CDčko, který jsem slyšela, že chystáte, abyste se měli rádi a měli spoustu hezkých písniček. Pomalu ustává, vrací se domů, není náš čekán, na co se má. Na sebe osoudil za svoje chyby, za mraky schovalo z ruce svou tvář. Something gets special on me when I'm here to start your day. I'm the one that's gonna see you cry. Tak jsme se rozloučili s Amerikou, teď jsme tady v České republice v Praze. Okoražené, kteří jsou smutní, že chtějí zpátky vrátit, ale bohužel peníze nemáme, ale jsme rádi, že jsme přijeli šťastně, radostně domů. Loučím si z Chicago Home a jsem tady v České Praze. Ahoj, rozhlasový Martin Kotva. Čau. Čau. Yeah.